Máme za sebou zápas v Helmezem, první třetině se moc nedařilo. Co bylo příčinou? Tak ono ne, že se nedařilo, jako my jsme, řekl bych, že jsme přetlačovali, že jsme hráli většinu času u nich, akorát měli sem tam nějaký breaky a bylo tam, jsme říkali, že je otázkou času, kdy tam padne gól, pak teda v té druhé třetině. Tam to bylo vidět, že už i ty góly začaly padat díky tomu, že přece jenom jsme hráli líp, brusili jsme víc, ale potom se dá říct, že ve třetí třetině zase bych řekl, že to mají trošku v hlavách, že už vedou 5-1, že to bylo takový, i když jsme to teda udolali 6-2, tak si myslím, že mohli kluci hrát trošičku zodpovědní, že takový to přejíždění hráčů a dívání se jeden na druhýho, ty jsi tam měl být, já jsem tam neměl být, takže to už bylo takový ústění potom a nebyla to první, poslední třetina, už jsme takovou, dá se říct, odehráli v náměstí, takže musíme, teď vlastně máme bojovnou telč a řekl bych, že se musíme na to připravit a obrnit, protože tam ty budou hlavně doma, ty budou teda lítat, takže musíme nejenom 40 minut, ale musíme celých 60 minut. Konečný výsledek 6-2, jste spokojen? Tak měli bychom jim dát, si myslím, asi doma víc, ale je to vítězství za 3. Bude nějaká speciální příprava na telč? Já doufám, já myslím, že musíme něco nacvičit vlastně proto, aby jsme přežili ten počáteční tlak a řekl bych, že v průběhu toho zápasu doufám, že se to začne všechno vyrovnávat, srovnávat a že potom, že budou dbát těch pokynů vlastně celý zápas a že bychom je měli porazit.